UFC pravidel. Dámy a pánové, já taky poprvé se představí slovenský zápasníka. Tady začínáme. Rozpodrý, lokalistý okopa Blue Trenčín. Věk 19 let, váha 66 kg, výška 175 cm. Dámy a pánové, Rozpodrý dnes patří tuto chvíli borcovi, který se jmenuje Váha 66 kg, výška 180 cm. Dámy a pánové, v rohu červeném.